Novou strategii středního školství na Vysočině v úterý schválili krajští zastupitelé. Koncepce počítá se vznikem páteřní sítě center technického vzdělání a odborného vzdělání pro obchod a služby. Od začátku školního roku 2014-2015 se tak na Vysočině kvůli úbytku žáků sloučí 18 středních škol do 8 nových subjektů. Zřizovatelské funkce ke gymnáziu Pacov převezme od 1. ledna 2015 od kraje město. Změny by měly přinést milionové úspory na mzdách, energiích a také z prodeje budov. 7milionové úspory osobních nákladů mají zůstat školám, které by je mohly použít ke zvýšení platů. Kvůli slučování by neměl být zrušen žádný z vyučovaných oborů.